Země pohádek vám prináša jedinečnú kolekciu 60 najlepších večerníčkov. DVD vychádza každú sobotu s denníkom v sieti PNS za rozprávkovú cenu 49 korún. Predstavujeme vám nasledujúce 3 DVD. Tentokrát jsme přišli do Dubiny. A kdo myslíte, že se zjevil na paloučku? No ovšem můj srnec. Bylo mi ho líto, tak rád bych ho ještě slyšel špatně štěkat. A tak jsem udělal, co pes v lese nikdy nesmí. Barik je láskavý a zábavný pes, ktorého si deti zamilujú už za týždeň. A to teda bude radosť. A taky, že bylo. Kubo, Kubikulo, na mě jde nějaká úzkost. Ty si tady vymýšlíš všelijaké věci, ale když je člověk malé medvídě, tak dostane strach. No to je dobře, povídá Kuba, ale teď už bys měl ty fagane opravdu spát. Ještě maličkost. Hromy a stromy, jdi strašidlo hned pryč. Jdi hned pryč. Už za 2 týždne si užijete veľa zábavy s Kubulou a Kubou Kubikulou a ich kamarátom Strašidlom Barbuchou. Snad nechceš s námi noclehovat. Chci s vámi noclehovat, chci s vámi jídat mlíčko, chci s vámi chodit po světě a už vás vůbec nepustím, co živí budete. Jo, to jen tak nejde někoho si vymyslit a potom se o něj nestarat. A Barbucha si přitáhl na nohy medvídka, aby ho pěkně hřál. A pak všichni spali a spali jako dudkové. Krásné zjeveníčko, co pak tu děláte? Nie len Lienka a chrobák Pitlík, ale hlavne DVD Ferdo Mravec je milým a pre deti krásnym zážitkom. Pôvodné DVD Ferdo Mravec nahovoril František Filipovský na námet Ondreja Sekory a bude v predaji už za 3 týždne. Zjeveníčko zmizelo. Nepremýšľajte a choďte do stánkov PNS. Aj vy máte teraz jedinečnú príležitosť nazbierať pre svoje deti kolekciu 60 najlepších večerníčkov. Na nič nečakajte, hľadajte svoje obľúbené rozprávky s obrázkom večerníčka a naplňte týmito kúzelnými príbehmi rodinnú pokladnicu rozprávok.